Dnes si ukážeme, jak vytvořit jednoduše a rychle mašly z vlasů. Tento účes se hodí pro jakoukoliv příležitost, sluší každému a hlavně v něm budete vypadat roztomile. Budeme potřebovat hřeben, gumičku v barvě vlasů, pinetky v barvě vlasů a lak na vlasy. Jako vždy, vlasy nejprve rozčešeme. Aby výsledná mašle vypadala stylově, je potřeba vlasy vyčesat do velmi vysokého culíku. Ale pozor, vlasy protáhneme gumičkou pouze jednou. Do druhé smyčky protáhneme pouze část vlasů, aby se nám vytvořil otvor v průměru palce. Zbylé vlasy posuneme na stranu, gumičkou vytvoříme třetí, poslední smyčku a tou vlasy protáhneme. A vytvoříme tak druhou, souměrnou část mašle. Zbytek vlasů posuneme dopředu, rozdělíme na dvě poloviny a těmi poté vytvoříme střední část mašle a zakryjeme tak nevzhlednou gumičku. Horním pramenem vytvoříme vrchní část středu mašle a připneme. Jeho zbytek poté schováme pod jedno ouško mašle. Na to, abychom zakryli zbytek gumičky, použijeme dolní pramen, který povedeme pod pravým ouškem směrem dozadu, opět připneme pinetkami a konečky schováme do ouška mašle. Aby byla mašle perfektní, je potřeba její ouška doupravit. A to tak, že její spodní část připneme pinetkami k temeni hlavy. Samozřejmě pokud máte, stejně jako já, kratší vyčnívající vlasy, tak je připneme a schováme také. Výsledek je potřeba zafixovat a uhladit. Doufám, že vás dnešní účes inspiroval. Hodně štěstí! A brzy naschle.